Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Jo, vážení posluchači, krásný večer, zdravím vás opět z plzeňského studia Svobodného vysílače. Jeden tam štěká pes venku u Míry, takže samozřejmě zdravím i Mírovo psa a i Míru. Ahoj, Míro. On tě neslyší teda. Ale já ho slyším. Takže hezký večer, Míro, zdravím, vysílání opět. Dobrý večer. Tak, dnes jsme se tu setkali, hned vlastně včera už byl jeden pořad, ale dnes je tu druhý pořad po našem slavném, nebo jak to říci, výročí, 10. výročí Svobodného vysílače v Táboře. Slavném, velkém. Počkej, teď jsem si tady stáhnul asi mikrofon, teda sluchátka, tak jsem blbě slyšel. Teď jsme se o tom trošku bavili, proto to říkám, jo, protože jinak bych se o tom ani nezmiňoval. Pokud chceš něco o tom říci, nebo já bych měl teda, na co jsem zapomněl, velice, velice poděkovat. Tak to řekni. Velice poděkovat samozřejmě majiteli toho krásného sálu Univerzit a restaurace Univerzita v Táboře, protože čím dál víc si uvědomuju, že kdyby nebyl k dispozici on a nevycházela nám tak stříc, prostě včetně toho hotelu, včetně restaurace a tak dál, to všechno je v jeho režii, tak bychom to těžko udělali takové velké, jako to tam opravdu bylo. Takže všem těmto moc děkuji, samozřejmě všem vystupujícím, kteří tam byli prakticky bez nároku na odměnu skupině. Ježíš, já jsem si nemohl říct po nějaký peníze, to jsem nevěděl. Tak ty jsi nebyl vystupující, ty jsi byl host. Jo, já jsem byl host. Vystupující byly právě ty různé kapely a ty, který tam takhle dělali trochu tu zábavu, že? Takže kapela nebo respektive teď Tomáš Ortel, ano, velmi děkuju, samozřejmě velmi děkuji Monice Agreby, velmi děkuju samozřejmě studio, nebo respektive ne studio, ježiš ty jména, Deja Vu, kapele Deja Vu, duo Deja Vu, který tam udělali ohromnou práci celý dva dny. No a určitě jsem na mnohé zapomněl, ale to se nechá dělat, to jsem celý já. Takže všem moc děkuji, včetně hostů, kteří tam přijeli, kteří popřáli, kteří přinesli dárky všelijaký. Takže bylo to naprosto, naprosto úžasný, až na nějaké drobné, samozřejmě organizační záležitosti, bylo to všechno improvizace, víte to, jak se to dělá. Ale Míro, jak se líbilo tobě, ty jsi tam byl taky. No já bych ještě řekl, až na některé drobné výstupy. Až na nějaké drobné výstupy, samozřejmě. Víme, o co jde. Sonja, no dobře. A, ne, to jsem ani nemyslel. A i někteří samozřejmě. Já jsem to celou dobu chtěl koncipovat víceméně do těch oslav, ale prostě někteří se neudrží a musí tam tu politiku a musí to tam agitovat, na co nebyl opravdu čas. Ale jo, celkem se to urejdovalo a dobrý, to už prostě tak mezi námi je. Takže jináč, ty jsi tam byl chvíli, prakticky akorát v sobotu, že? Je to tak? Akorát. Jak dlouho tam byl? Já ani nevím, prostě, protože já jsem zdaleka... Asi 3 hodiny. Tři hodiny, no tak to je slušný. Aspoň, že tak.
Tak jo, takže pokud se tam líbilo, tak dobrý, pokud máš nějaký výhrady, tak taky dobrý. Ne, nemám výhrady. Jo, dobře. Samozřejmě, já jenom říkám, že mě překvapují někteří vystupující s jakou, bych řekl, až agresivitou prosazují svoje názory a místo oslav se snaží burcovat politicky. Ano, byli tam tací, samozřejmě. Tomu se člověk prostě nevyhne. Ano. Dobře, já jsem chtěl takové něco říct, ale jsi mi to sebral. Jo, kdyby si to někdo chtěl pustit, tak možná, že to najdete, možná, že to nenajdete. Zatím je to snad pouze na TV Raptor, na záznamu někde. Já už někde ty nahrávky mám taky, ale ještě jsem fakt neměl často někam šoupnout do nějakého archivu nebo někam. Kde to bylo to nejlepší. Potom, no, kde vám to potom nabídnu, abyste si to mohli stáhnout nebo prohlídnout. Takže bohužel mě to chvilku trvá. Je toho moc. Ještě nemám do dneška vyložený ani auto, co vezu zpátky. Ano, na to se chystáme až zítra, protože opravdu není čas. Tak. A kdybys tam, Pavle, mohl dát jenom ten druhý den, ne? A proč, ať je to tam všechno. Jo. I ten první den byl, myslím si, že byl skoro ještě lepší, jo, jako zábavný. A tam jsem nebyl. No, tam jsi nebyl. Tak to bude první den bez tebe, hold. Tak, dobře. To je asi tak všechno, co k tomu chceme říci. Jestli jsem na někoho zapomněl, omlouvám se, ale bylo tam opravdu mraky a mraky lidí, takže opravdu, promiňte mi to. Tak, Míro, a teď už no, asi dáme do prvního. Mě to fascinovalo, když jsem tam přišel, no nějak asi ve 3:45. Mm-hmm. Jak ten sál byl úplně narvaný, že jo? Tam nebylo jediný volný místečko k sezení. Mm-hmm. No, jako nebohého staříka někdo pustil sednout. Tam bylo, no, a těch židlí tam bylo 240, říkal, nebo 245. No, oni si tam ještě nosili židli. No. Takže to jako slušný, no, tak to jsem spokojený, ano, za účast. Dobře. No, ještě tak mi taky, když jsem měl ten svůj výstup, ty jsi tam něco vtipně pronesl o přisedlících. Ano. A mě překvapilo, že celý sál zareagoval. To vypadalo, jako když všichni vědí, co jsou to přisedlíci. No určitě, samozřejmě, jo. A možná, jestli si mysleli přisedlící, třeba jestli tam ještě si jedno nepřisedne někam, jo? Jestli tam to asi ne. Ale ne, asi určitě věděli, o co jde. Dobrá. Takže dáme se do toho, nebo? Ano. Dobrá. Jdeme na to, čili perličky hned na začátek. Tak, jedem, Míro, prosím. Já se omlouvám za to, že jsem se jako pro své známé vyjádřil poměrně neúctivě k tomu, co teďko přečtu, ale já jsem tam přijel, myslel jsem si, že nejblbější je Pekarová. Počkej, tady. Teď. No, k tomu, co teďko přečtu. Jo, takhle. Myslel jsem si doteďka, že nejblbější je Pekar. Ne, tohle to je ještě větší kandidátka, podle mě, ano. Ano, takže někdejší prezidentská kandidátka a také kandidátka do Evropského parlamentu, Daruše Nerudová, má pochopení pro ty, kteří se bouří proti tomu, že by bránili zemi. Tahle země na mladé kašle. Chtěli manželství pro všechny, nemají ho, oznamila. To znamená, ona tvrdí, že mladí nepůjdou bránit tuto zem, protože jim neschválí manželství pro všechny. No? Jak tohle mohlo dělat tu rektorku, to prostě já tomu nerozumím. No, třeba má nějakýho přisedlíka, Mír. A nebo několik. Ono má spíš nějakého přítele, který protlačil těch funkcí, protože to není jinak možné. Ale nic. No. A to spíš byl nějaký příležník, než přisedlí. No tak vidíš to, no hele, najdou se vždycky nějaký důvody, proč nechtí mladí válčit, člověče, za
korporáty a za, já nevím, různý firmy. Ale ono se nechce umřít nikomu. Jo, jo, no. Ale tohle ty přesně ví, proč nechtějí, protože jsme se na ně vykašlili a nedali jsme jim možnosti pro všechny. No, tak. Oni, že by bránili zemi. Oni, kdo z těch... Mě by fakt zajímalo, kolik... No to na ně nemá cenu mluvit o procentech, ale v jednotkách. Kolik mladých jako kluků by chtělo jít umřít na Ukrajinu? To prostě si neumím představit. Ani asi se nějaký najdou, no. Určitě se nějaký najdou, kdy to berou jako počítačový hry, že jo? Je to jasný, ne? Přeci. No. V rozporu s obecným přesvědčením o nízkém cholesterolu vědci zjistili, že starší osoby měly hodnoty naopak o něco vyšší. Míněno starší osoby, protože oni dělali výzkum u lidí, kteří se dožili stovky. Jo? Ano. Takže z vědeckého hlediska není špatně, protože některé jiné studie již poukázaly na fakt, že vyšší cholesterol může lidem nebo lidi starší 60 let chránit například před rakovinou infekcí či hromaděním plaku ve stěnách tepen a může být proto spojován s nižší úmrtností. Hele, ale proč ty lékaři, s kterýma já jsem se setkal, se vůbec nezajímají o nové poznatky? Jo. Tak ty. Nevím, no protože... Jeden lékař mi předepsal... Přestože jsem za posledních, já nevím, 10 let, když jsem někde byl, nebo byl jsem poslán, tak jsem nikdy neměl vysoký cholesterol, tak mi napíše prášky proti cholesterolu. Jo. No a když jsem u své teda praktické lékařky, tak mě poslala na krev, no a konstatovala, no tak máte to dobrý, jo. A přitom tady vědecký výzkum 100 letech ukázal, že naopak s vyšším cholesterolem se dožili vyššího věku. No. Ale u normálního lékaře přijdeš, ta hodnota ti stoupne, oni teďko rafinovaně snižují tu hodnotu, která je nebezpečná, že jo? Aby mohli více lidem předepsat prášky a okamžitě už by ti je napsali. Ano, ano, to je stejně tak. Přitom se... Oni teda ty pokročilejší už tvrdějí, že je dobrý a špatný cholesterol. Jo. Ano. Ale teďko už se vlastně ukazuje, že ten vyšší cholesterol je... Škoda mluvit. To je něco podobného. Ale to jsou vědecký výzkumy lékařský. Ne nějakých těch dezolátů, nějakých alternativců. Napsala to tady nějaká Bohumila Kunertová, to je nějaká redaktorka, že jo, samozřejmě 1.3. to tady, titulek je Věda odhaluje tajemství stoletých lidí. No. Nebrala poznatky, podklady, nevím. Já jsem chtěl říct jenom, že to samé... Ne, to tam bylo, tam je dělali jo? Výzkum stoletých lidí, já nevím, kolik jich tam měli, asi 3000. Jo, dobře. Já se k tomu nedostanu, já jsem chtěl jenom říci, že je podobné je to s tlakem, krevním tlakem samozřejmě, že jo, protože kdo dneska má normální tlak podle nich, což je dneska už asi 120 na 75 nebo kolik taky furt sundavají nebo na 80, tak takových je už taky velmi málo. A já... Ty máš takové, jo. Většinou tito lidé mají prostě potom takový potíže, že omdlívají a podobně, protože to už je celkem nízký tlak, jo. Takže většinou tyhle ty lidi mají větší problémy, než... Na 60 a žijou úspěšně. No, ale mají problémy. Já znám takový většinou ženy, že jo, který mají takovýto nízký tlaky, ale ten se motá hlava prostě a jsou takový malátní kolikrát a je to celkem problém, jo. Mnohem lepší je člověk, který má třeba 140, 150 na 90 nebo tak, jo. Tady na tom celkem v pohodě většinou. No, což jsem já, no. Ale to už předepisuju. To už jasně, že jo, mě už předepisuju 30 let, no. Prášky takový, který, když jsem bral, tak nakonec se zjistilo, že ten vysoký tlak mám proto, že mám málo draslíku v krvi. Jo, to by bylo. No,
No, jenomže ty prášky, které mi předepisovali na to, aby mi sundali tlak, tak ty likvidovali draslík v krvi. No, to je to samozřejmě. Takže já jsem je přestal brát a on se mi tlak prakticky spravil. Prostě neuvěřitelný, neuvěřitelný. A já 20 let beru prášky, které mi mají sundat tlak, teda beru je opravdu jen tak šetrně. No a oni mi ho zvyšujou, no. Tak jako docela pro mě velký šok, no. Takže... Cílem je léčit, ne uzdravit. Ano, ano, ano. No. Takže to je docela to. Tak dobrý. Ještě, když jsme v té medicíně. Ano. Šok v Rumunsku. Ženu, která údajně zemřela na covid, nechala rodina exhumovat a zjistila, že žádný covid neměla. Ona se vyléčila v tom hrobě, nebo jak vám? Nevím. Ne, tak nemocnice za to brala prachy, tak no, všichni umírali na covid. Že? No, tak. I v Rumunsku. Teda. Co si budem povídat? Já o tak. Tom nemůžu mluvit už. Dobrý. Na Ukrajině byly loni zaznamenány rekordní prodeje luxusních zahraničních vozů. Některé špičkové značky se dostaly do top 10 nejprodávnějších aut, což neplatilo ani v době míru. A počet Tesel na Ukrajině se ve srovnání s rokem 2021 zvýšil 10x. Takový boom poptávky po drahých autech ve válčící zemi na první pohled vypadá přinejmenším zvláštně. Já se obávám, že i na druhý pohled. Ano, ano, ano. Situací, proč prodeje drahých aut jdou nahoru, se zabýval ukrajinský portál strana.ua. Na co pak přišel? Publikace citovala fenomenální statistiky. Pokud bylo v roce 2021 na Ukrajině registrováno 8,5 tisíc vozů Elona Muska, pak na začátku roku 2023 již více než 46 tisíc a na konci listopadu loňského roku 83 tisíc. To je ve srovnání v předválečné době došlo k téměř 10x nárůstu. No, kde pak se ty peníze tam asi vzaly? No, na to. Tak já jsem tam při nějaké vysvětlení, že nemá cenu kupovat nevymutosti, když nevědí, kdo je, když to s tím autem si když tak odjedou, že jo, takže to je to, ale... A podle mě samozřejmě to se nemůže snad ani říkat veřejně, že hold někteří na válce vydělávají. Hold někteří, ano. Ano, ano. No, jeden dál. Systémy umělé inteligence mohou analyzovat preference a individuální potřeby jednotlivých uživatelů a poskytovat personalizovaný katechetický obsah. Každý křesťan tak může získat zkušenost s učením, které je přizpůsobeno jeho znalostní úrovni a specifickým zájmům, uvádí Bunz Ium Amara Mures Sero, nebo Ero. Systémy umělé inteligence mohou automaticky odpovědět na často kladené otázky věřících nebo poskytovat základní informace o pravoslavné víře. Díky tomu odbřemení kněží a vzdělávacích pracovníků, aby se mohli soustředit na složitější a hodnotnější činnost. Dokonce tam uvažovali, že ta umělá inteligence časem zvládne i zpověď, že tam se budou lidi zpovídat a umělá inteligence jim bude dávat rozřešení. To je pokrok. No, vidíš to. No, a mně se líbí, že, ale já to nechci zesměšňovat v tomhle případě, jo. Já si myslím, že to možný je, že ta umělá inteligence na základě nějakého dotazu, že bude schopná poskytovat ty informace s tím, že je přizpůsobí jako možnostem a znalostem toho dotyčného věřícího. Mm-hmm. No a za chvíli oni tam vlastně ta umělá inteligence jako snadno zvládne i ten hlas toho kněze konkrétního, že to už umějí dneska.
Takže ty lidi to ani nepoznají. Pojede všechno přes internet, nemusí do kostela. Mm-hmm. A jak to řešení? Já tady vidím, jak jsem se to vytáhl, tak tady vidím prvně desatero, dalo by se říct si, ano. A to je docela zajímavý, teď to tady čtu, já vůbec nevím, víš, co třeba třetí zakázání, jak ty říkáš správně. No, já z hlavy to nevím, to pozadí, ale znám je všechny. Pomni, abys den sváteční světil. No, neděli, no. Neděli se nedělá. Pamatuj, že máš světit šabat, tady píšou jako vysvětlivku k tomu, šabat, no, vidíš to. No, no, to je jenom pro určité druhy náboženství. Ano. Takže to jsem ani nevěděl, že tam něco takového je. No, ale ty snad nepracují v sobotu. A, tak vidíš. Podle judaismu. No, no, takže jenom tak pro zajímavost. No, jinak jako vím, o co jde, ale tohle to jsem vůbec nevěděl, že tam je. Tak jo, tak jedeme dál. Dobrá. A nepožádáš manželky blížního svého, to si pamatuješ. To tam je taky, člověče. Ano, ano, to jako manželky nikdy ne, to já nedělám. Manželky ne, blížního svého. Tak. Mě fascinovalo, já jsem tím, že neřeknu jméno a nic, tak mě fascinovalo, no, no to není nic proti ničemu, když jsem dostal informaci, že žena se chce rozvést a muž nechce, protože je katolík, jo. Ano. A tam se nesmí rozvádět, že jo. Ano. Ale on ji radši zabije. To tak... No a to tam taky je, ne? No já vím, no právě. No. No jo, no. Dobrá. No, tak jedeme to dál. To jsou někdy věci, to. Jedeme dál. Rasismus na ruby. Londýnské divadlo bude hrát představení pouze pro černochy, bílým je vstup zakázán. No, jde. Dramatik obhajoval představení výhradně pro černošské publikum v show v londýnském West Endu, protože věří, že to umožňuje černým lidem cítit se bezpečně na místě, kde se často necítí bezpečně. Tak oni, když je tam nějaký bílý publikum, tak se černoši necítí bezpečně. No. No. Asi. Já nevím, co k tomu říct. Jedeme dál. Transgender plukovník vesmírných sil, bývalá teda co plukovnice. Bývalá plukovnice, je transgender plukovník. Jo, tak, takhle. Vesmírných sil se vyjádřil, co pomůže vyhrát válku. Tak kde? Během svého, no to až bude válka. Aha. Během svého projevu před příslušníky amerického letectva požadovala transgenderová plukovnice vesmírných sil Brie Frameová, aby všichni ve svých e-mailech použili zájmena jako způsob, jak zležit vítězné strategie boje. Respondenti, nevím, co to je tohle, to se omlouvám, to tam je, respondenti OX nebo velké X nebyli příliš přesvědčeni o tom, že důstojné používání transgenderových zájmen pomůže vyhrát válku. Je to z toho nějaké len, to všeho. No, musíš používat správný zájmen a nemůžeš napsat on nebo ona, musíš napsat ono, nebo já nevím, no, prostě to je, ale to důležitý je, že tohle pomůže vyhrát válku. Aha, no tak to je nám je moc... Moc vědecký. Složitý, moc vědecký, moc složitý. Zase, jak říkám, na to musí být několik vysokých škol a to já jaksi nemám. Tak ale to musí být ještě transgenderový škol. To nemůže být jen tak. To tady důstojnost, ježišmarja, to jsou takové... To se nesnáš, to je zbytečný. To fakt nejde. Ale tak naše bývalá kandidentka na prezidenta napsala, že když mladí nemají manželství pro všechny, tak nebudou chtít válčit, no tak tak velký rozdíl není. No. Když jsme u těch vesmírných sil, já jsem dneska na ČT24 dokonce šlo v titulkách taková zajímavá informace. A no to s tím nesouvisí moc, jo, ale víš, co tam psali, že Čína s Ruskem se chystají postavit jadernou elektrárnu na měsíci.
To jsem ten... neviděl, no. Jo, to dneska běželo normálně na liště ČT24, když jsem oběd večeřel, kolem 5. hodiny, tak tam běželo. Čína a Rusko uvažují postavit jadernou elektrárnu na měsíci. A na to koukal. Říkám si, k čemu by tam asi tak byla dobrá, věc? O, tak to bych si uměl představit, ale jak tam ty stavitelé dostanou? No ale dobře, tak i kdyby... Teďko tam přistál nějaký americký ten a... Nepovedlo se zase. A upadl. Upadla jim noha. S těma nohama mají problém. U těch 35 letadel taky, tam jim taky padají přední nohy, tady taky nohy, člověče, s těma nohama. Nějak jim to všechno blbě stojí. Všechno. No, ale já jsem si říkal, no tak čemu by byla jaderná elektrárna na měsíci? Hele, ale když je to načetlo... No, aby 24, tam byl zdroj energie, že jo? No a pro koho jako? No pro případné obyvatele měsíce. Aha, takže tam bude stálá posádka, no. Jo, tak takhle, aha. Vonox tam teda je, že jo, ale... Vonox tam je. A nejen lidská, že jo, tam mají více mimozemských civilizací, tam má svoje... Svoje, jak to můžu zvat, ubytování, ne, mají tam svoje stavby. Základny. Stejně je to zajímavé, jak tohleto tam bez jakýkoliv nějakých okolností, souvislostí, co tam vyskočí a opakuje se tam zpráva taková, to jsem říkal, hele, to je to, jak to všechno tak nějak vždycky jenom vypustí takový něco, jenom nějakou informaci, jo, aby se nevědělo všechno, jako vznikají různý dohady a spekulace a konspirace, neví co všechno, jo, samozřejmě, no. No nic, no, tak mi to zaujalo trošičku. Dobře. Tak mně se některý titulky líbí v novina. No, samozřejmě. Jeden byl, Rusům už se přestali vysmívat. Jo, to bylo, jo. No, a kdo se znamu, no to já jsem nečetl. To mě je napsal, to Rusům už jsme se přestali vysmívat, jako když to tam psali na seznamu. Ano. No, tak nechtěl. Už nám došel smích, měli napsat, no. Jasně. No, no tak jak komu, že jo? No, jako jim, no. No. Tak dobrá. Jdeme dál. Ukrajinský pilot natočil v Doněcku UFO větší než mrakodrap. No, to je taky, to se mi líbí vždycky tadyhle ty větší než velké nebo menší než malé, větší než mrakodrap, no tak jakej. Asi bylo velký to UFO. To bylo velký, takže tak mrakodrap je velký, synonymum velikosti, takže to je tak. Synonym velikosti jeden mrakodrap. Jeden mrakodrap, tak. Vidím to tady tak. Na obrázku, no, ale jestli to je... Velký, ne, tam jako... není žádný měřítko, takže... No, takže to jak ničemu, se opět, no. Tak, ve Švédsku nyní způsobil velký poprask zjištění, že tamní klima alarmisté, já nevím, proč tam není klima teroristé, no, ale svým ovečkám lhali, když uvedli do provazu řadu údajně klimatických šetrných elektrických autobusů. Tyto údajně uhlíkové neutrální autobusy jsou totiž nabíjeny dieselovými a generátory. No, ale pak, no už, jezdí šetrně. Žádná uhlíková neutralita se tak nekoná. No jinde, jen o kousek ukázalo, dál, Míro, o kousek dál. Ambiciozní cíl. No tak svým způsobem bych ještě dokázal pochopit, že ty diesel agregáty nebo generátory, že byly mimo to město, že jo? Ano. Takže to značilo, že to město nebylo tak zanešený těma. Ano. No. Ale zase na druhé straně to hrne víc, protože když si spočítáme účinnost to jo, každého toho soustrojí, tak to musí vyprodukovat mnohem víc, sice mimo město, ale mnohem víc. Mimochodem, víš, kde mají vejfuky elektroauta? To nevím. No v elektrárnách, ne? V elnech. Jo, takhle, no to jo. No, takže asi tak, aby to bylo jasné. Dobrý, tak jedeme, no. Žádná uhlíková neutralita se tak nekoná. Jen se ukázalo, že ambiciozní cíle Evropské unie, a tedy potažmo i Švédska, jsou jeden velký podvod, neboť jsou přinejmenší nereálné. Nákup 52 drahých elektrobusů
společnosti iTraffic byl v médiích označen za fiasko se stovkami zrušených jízd v důsledku technických problémů. Tak oni ještě mají technický problémy, aby to... No. No. Tak a teď takový něco pro zpestření. Ukažme si pár příkladů nových genderů, kteří už věci objevili. Tam to bylo, že už se objevilo z té pohlaví, překročili nějaký mezník, ale teď už jsou na 120. Jo. Tak demifluid je jedinec, má více pohlaví, přičemž některá z nich jsou pevná a některá tekutá. No, cisgender, to je nejodpornější část populace, kterou pokrokáři snad již brzo vyhubí. Jedná se o běžné muže a ženy. Kteří věří dezinformaci, že existuje dvě pohlaví. A navíc si dovolují se identifikovat jako muž a žena. Podle toho, jestli měli při narození pipinku nebo pimpilíka. No, fuj, tady píšou ještě, je to krásný, ale opravdu, které věří dezinformaci. Ale to je... Oni si to dělají legraci. No, no, ale prostě to je krásný. Teď, jak Navalný umřel, tak sice... I Ukrajinci uznali, i nějaký ty tajné služby ukrajinský uznali, že umřel přirozenou smrtí. Jo, jestli jsi to slyšel potom. No, náčelník dokonce. Dokonce nějaký šéf hlavní, že jo. Že patrně umřel přirozenou smrtí, takže když řeknou patrně, tak je to jasný, že jo. Tak, ale pozor. To je špatně, že jo, všechno. Takže evropský odborníci v Evropské unii se usnesli, že to tak není a že Putin je vrah prostě. Rozumíš tomu? Jo, že to se to musí vyšetřit, že to tak není. Se usnesli. Já si pamatuju, naposled se tenkrát taky usnesli, když byl ten slavný Čuka Gek a agent Skripal, tak taky se ukázalo, že to asi tak není, jak to bylo. Ale evropský určitý kádři se usnesli, že to tak bylo a hotovo. Rozumíš tomu? Oni nepotřebují k tomu nějaké důkazy nebo něco. Oni si prostě sednou a usnesou se, že to tak bylo. Hotovo, šmitec a je to tak. A když to tak ostatní neberou, tak jsou dezinformátoři. Rozumíš? Já budu pokračovat. Neuvěřitelný. No daj, když si na to narazil, že jsou to dezinformace. Ne, já ještě budu pokračovat v těch transgenderech. Ano. Omnigender je osoba, která má všechna pohlaví najednou a zároveň. Je to něco jiného než hermafrodit. Na rozdíl od této velmi nešťastné fyzické poruchy je omnigender mnohem vědečtější a pokrokovější. Může totiž vypadat jako úplně standardní muž či žena, ale cítí, že má i všechna ostatní pohlaví. Tak má krom imaginárního penisu a pochvy zřejmě i různá chapadla, tykadla, větvičky a další znaky nově objevených imaginárních pohlaví. Potom je kolor... Ještě k tomu se vrátíme. Tady jsi říkal, na rozdíl od této velmi nešťastné fyzické poruchy, co pak to je ta velmi nešťastná fyzická... No hermafrodit, že má oboje. Jo, takhle, tak to je pro ně nešťastná fyzická porucha. No tak je, ty lidi, co to mají, moc šťastný nebejvají. No, myslíš, že to někdo má? Jo, to jsou prokázaný. Fakt, jo? No, jasně. Já myslím, že to jsou akorát nějaký žížely nebo něco takového. Ne, to mají. Stává, že má oboje teda ty pohlavní orgány. To nějak. Jsem teda ještě neslyšel. Ne, že by to bylo běžný, tak si zadej hermafrodit, to uvidíš. Jo, dobře. Tak, potom je color gender. Jeho pohlaví je určováno barvami. Aha. Amica. Pohlaví této, no asi amika. Pohlaví této bytosti určují přátelé. Neutrois. Nejedná se o nový druh jaderného reaktu, ale o gender, které není ani mužem, ani ženou. A snaží se smazat jakékoliv znaky obou pohlaví. Míro, ty si zapomněl ještě na jeden tam je ještě, a to se mi docela líbí. Fialokokotus.
No, no tak. To je docela dobrý, to se hodí, ne? Zvláště... Já vím, ale to už si dělají legraci opravdu, že tohle jsou vědecký stanovení. Jo, tak to jo. Ještě tam je něco dalšího? Jo, jo? Ne, ne. Není? Mně to připadá, že nejdůležitější vždycky je vymyslet nějaký název, aby to trošku dávalo nějaký takový jakýsi smysl, a pak k tomu dovymyslí něco, o co asi jde, protože jinak to snad ani není možné. To? Ten název je důležitý vymyslet. No. Ale že mě se jako překvapilo, že i museli najít pro ty normální to cisgender. No. Tady ještě vidím nějaký fafafine. No, no tak to už. Nebinární pohlavíčkař. Ježišmarja, ale to nemá chybu. Myslím, že si dělají srandu jenom tady z něčeho, nebo no, já myslím, že úplně ne. Ach jo, tak nic. Takže dáme písničku asi, nebo máš tam ještě něco, vy to si? No, ne, už jenom teda ty organizační. Ano, organizační věci. Tak prosím, dej se do toho. 19. až 21.4.2024 místo konání Hotel Bellaria Hradec nad Moravicí. Bellaria, ano. To. A potom 23. až 26.5. místo konání Penzion Harmonia, Modr Harmonia obec. Na Slovensku teda, pokud. Ano. A teďko tento čtvrtek je první čtvrtek měsíci, takže je setkání v restauraci Šeberák. Je to v rubrice akce, kdo by chtěl nějaké bližší podrobnosti. Ale kdokoliv si zadá restauraci Šeberák v Kudraticích, tak tu místo najde. Ano. Kolik se tam schází lidí? Je to pořád nějak stejně, nebo víc, nebo mín? No, liší se to různě, nevím, 20, 30. Tak to je slušný. To je hezký. Dobře, takže přeju, aby to tam neutuchalo, aby to bylo pořád stejné minimálně, protože třeba se takto určitě setkávat. Dám písničku. Ano? Jo. Dobře, dám písničku, dám... I obrázek, nezapomínejte se koukat a luštit 3D obrázky takto. A písničku dám Sirius dneska, takže dáme Siriusa. A nebo, a ona ještě jedna bude, viď? Tak druhou dám nějakou jinou. Dobře, Sirius první. Hledat cíl.
letíme vesmírem už 15 let, 8 let k Sirius a 7 zpět. Letíme rychlostí nad světelnou, nocí temnou. Sestávali jsme jenom o 15 let, relativní však je tenhle náš svět. Na zemi uběhlo let mnohem víc a my nevíme nic, jestli na nás někdo čeká, anebo jen pustá zem. Poselství, které leká, oznámí nám všem. Zde Sirius pět, halo, země, zde Sirius pět. Voláme vás, ozvěte se. Halo, země, zde Sirius pět, halo, země, zde Sirius pět. Voláme vás, ozvěte se. Písnička nám dohrála Sirius od Miroslava Zelenky. O, tam je něco ještě píplo do toho. Tak a my už jdeme do dnešního tématu. Tak s číslem 492 a se nám to blíží, Míro. Zdánlivý rozpor mezi snahou ega a vývoj a požadavky duše na prožití zkušeností. Velmi dlouhý název. Mě se to tam ani nemohlo vejít do toho titulku. Takže, Míro, jestli pak je to i tak dlouhý textově, obsahově. Není, není. Ale jenom jsem chtěl říct, jsi tam čet ega a vývoj. Ono to ega o vývoj. Jo, Eva, snahou ega o vývoj. Aha. Aby to mělo logiku, to aspoň ten název. Teda. Já jsem, to je tak dlouhý, že já jsem ani tu logiku v tom nesledoval. Jenom jsem to čet. Dobrý. Takže to je prostě to nebezpečí těch dlouhých titulků, názvů a podobně, že už to ani potom člověk nesleduje, jestli to má logiku. Tak jo, můžeš na to hopnout, prosím. Jo, tento text vzniknul jako reakce na e-mail s dotazem teda, který teda přečtu. Zabývám se také osobním rozvojem a v této souvislosti bych vás rád požádal o názor na následující skutečnost. Věřím, že si na úrovni duše před fyzickým vtělením vybíráme prostředí, do kterého se narodíme, včetně rodiny, přesně podle požadavku na zkušenosti, které potřebuje v tomto vtělení získat, a také zkušenosti a lekce, které máme předat jiným vtěleným duším. Tyto zkušenosti pak prožíváme a předáváme. Stává se, že tyto zkušenosti nejsou příjemné, zdaleka neodpovídají tomu, jak bychom to chtěli mít a zdá se nám, že je něco v nepořádku. Zde pak nastupují různé techniky, jak chod věcí změnit k lepšímu. Nastává cesta osobního rozvoje. Narazil jsem na rozpor, pravděpodobně pouze zdánlivý, stále cituji teda ten dotaz, který se týká právě požadavku duše na zkušenosti a požadavku osobního rozvoje. Lidi, které znám a zabývají se osobním rozvojem, ale i lidi obecně, dle statistik,
dosahují pouze částečných úspěchů s výše popisovanými metodami. Když pominu lenost a nedůslednost v aplikaci těchto metod, vystává otázka, jak se věci skutečně mají. Jenom bych ještě upozornil, tady bych doplnil dotaz, že se nejedná pouze lenost a nedůslednost v aplikaci těchto metod, ale také samozřejmě záleží na výběru těchto metod. Protože tak, jak poznávám to, co označuju jako ezoscénu, tak u některých metod jsem opravdu hodně na pochybách, zda mohou vést k nějakému úspěchu. A to ještě pomíjím to, že samozřejmě pro některé lidi, které tyto metody nabízejí, se jedná čistě o obohacení a vůbec ne teda o pomoc lidem. Budu pokračovat v dotazu teda. Většina lidí, včetně mě, není schopna komunikovat se svým vyšším já a tak zjistit, co opravdu chtějí na úrovni duše. Jejich život je protkán nepříjemnými zážitky, žijí v neustálém nedostatku financí a mají v nepořádku vztahy. Chtějí věci řešit a používají některou z metod osobního rozvoje. Nedaří se jim to a upadají do ještě větších problémů způsobených zklamáním. A teď k jádru věci. Člověk si vybere na úrovni duše pro svoje vtělení zkušenost, která není dle jeho názoru ve fyzické realitě příjemná. Protože si tuto volbu neuvědomuje, pokouší se v životě něco měnit, a nedaří se mu to. Má tedy smysl něco měnit, když v podstatě prožíváme skutečnost, kterou jsme si vybrali a jakákoliv změna jde proti tomuto výběru a je odsouzena k nezdaru? Navíc by nedošlo k prožití a předání duší požadovaných zkušeností. Nebo je dobré opravdu usilovně pracovat, ať už je metoda jakákoliv, no tak to rozhodně, ať už je metoda jakákoliv, a snažit se o změnu, která by pozitivně ovlivnila život vlastní i život ostatních lidí. Jak řešit tento rozpor, opět pozorňuji, že pravděpodobně pouze zdánlivý, mezi požadavkem duše na zkušenost a touhou opravdu zažít harmonický a smyslplný život. Musím říct, že je to jeden z těch dotazů, které považuji za velmi zajímavé a je vidět, že daný člověk skutečně přemýšlí o věci, o životě jako na opravdu kvalitní úrovni. A teďko teda budu mluvit o odpovědi. Jo. Jak sám uvádíte, jedná se pouze o zdánlivý rozpor. Rozpor spočívá v tom, že se jedná o pohledy z různých úrovní poznání. Nevím, co všechno je dotyčný ode mě četl a proto uvádím texty, ve kterých je dle mého názoru obsaženo vysvětlení a myslím, že je zbytečné, abych je zde citoval. Jedná se zejména o tyto články smysl života a úrovně a roviny poznání. Co se týče uváděných technik osobního rozvoje, tak z mého úhlu pohledu jdem na dvě základní formy, které se však ve většině kurzů prolínají. Tou první je forma práce na změnu sebe a tou druhou jsou mentální techniky, jak změnit objektivní realitu vně sebe. To znamená přizpůsobit tu objektivní realitu, tu skutečnost, která nás obklopuje, tak ji přizpůsobit představám o tom, jak by dle nás vypadat měla.
Osobně jsem příznivcem první formy, i když nepopírám, že jsem v životě rovněž použil mentální techniky na změny okolí. Asi nejčastější, co používám, je, když potřebuji nutně někde zaparkovat, že si představuji, jak je tam to volné místo na to parkování, co vím, že dělá hodně lidí a s přiměřenými úspěchy. Tyto techniky na změnu toho okolí mají pouze okamžitou účinnost a nemají většinou dlouhodobý vliv. Tím nechci nijak naznačit jejich a priori odmítnutí, ale spíše omezenou účinnost. Pokud bych to měl přirovnat k léčebnému procesu, tak se jedná o utišující prostředky, které ale neřeší příčinu nemocí a tak z dlouhodobého hlediska neléčí. Já tady uvedu jednu právě osobní vzpomínku, kdy po absolvování takzvané zlaté mysli byly pokračovací večery někde v Praze, kterých jsem se zúčastnil a tam jsem právě zažil to, přitom ten kurz samozřejmě, ten seminář byl o práci na sobě, ale tady v tom pokračovacím jsem tam zažil, že se půl hodiny řešilo, jak změnit nějakou tu realitu kolem sebe, aby člověk třeba zaparkoval a tak. Až jsem to opravdu nevydržel, říkal jsem si, že snad přece není smyslem vývoje nebo smyslem pokračování po nějakém podnětném kurzu, pro mě byl podnětný, aby se lidi naučili si najít místo na parkování. Ku podivu teda to poměrně bylo přijato s uznáním a začali jsme se bavit o něčem jiném. Dovolím si trochu nesouhlasit s tou jednou větou z toho dotazu, že většina lidí není schopna komunikovat se svým vyšším já, jež já nazývám overegem, a kladu zejména důraz na slovo schopna. Vím, že se mi často stává, nebo často se dovídám od lidí, kteří to formulují takto. Moje overego se mnou nekomunikuje. Ale tak to určitě není. To jsem pevně přesvědčen. To overego komunikuje, ale my ho neslyšíme. My nevnímáme. A ono komunikuje i jinými způsoby, než je verbální forma. A jako i ovlivňuje nás, ale my to nevnímáme, protože si to neuvědomujeme. Ale zase vrátím se k tomu, není schopna. Tak jako často uvádím přirovnání ke sportu. Většina mužů není schopna zaběhnout 100 metrů pod 15 sekund, zejména starších, dneska už ani mladší. Důvodem však není absolutní neschopnost, ale to, že mají třeba 20 kg nadváhu, netrénují, případně, což je bohužel zcela běžné, vůbec neběhají. Takže jak potom mohou zaběhnout 100 metrů pod 15 vteřin, že jo? Já jsem rovněž získání této schopnosti pro úplnost jako komunikaci s overegem, tak schopnosti běhat rychle, věnoval poměrně dost času. Neříkám, že jsem trénoval běh, ale hrál jsem sporty a tenis a různé věci jsem dělal, takže tím se rozvíjelo to. A zrovna tak teda jsem se potom snažil pomocí meditací dostávat se na schopnost komunikace telepatické s něčím jiným, než jsou běžně lidé. Až se mi teda té komunikace s tím overegem podařila a také jsem tomu úplně nevěřil a ověřoval jsem si ji delší dobu, zejména takovým způsobem, že jsem požádal o informaci, o které jsem nevěděl, protože měl nastat v budoucnosti. No a dostal jsem nějakou odpověď,
někdy i nad rámec mého dotazu. No a ta odpověď se vyplnila, takže jsem začal věřit, že komunikuji se svým Overgem. Později jsem jako i přestal nějak o této věci pochybovat. I to bylo jenom tak mimo rámec toho, protože to považuji za důležité. Já vím, že už jsem to tady říkal mnohokrát, ale pravděpodobně to považuji za velice důležité, protože lidé mnohokrát něco nekonají nebo ani nezačnou konat s pouhým zdůvodněním, že to neumějí, že to nedokážou, že to je mimo jejich jako možnosti, mimo jejich schopnosti. Takže se o to ale ani nepokusí. Nezačnou na tom pracovat. A to je to právě velmi důležité. Já se ještě trochu vrátím i k těm metodám, jo. Toho, jak lidi mají tendenci řešit třeba životní potíže. To jsou skutečně příběhy ze života. Jo. Jsou lidi, znal jsem konkrétní lidi, kteří dokázali rok meditovat na hojnost. Ale nechodili do práce. A divili se, proč furt nemají peníze. Proč ta hojnost se nedostavuje. Neudělali nic pro to v tom reálném životě, aby nějaká hojnost se dostavila. No, když já se obávám, že samozřejmě částečně za to můžou i někteří vykladači těch pravd, že v podstatě nemusíte pracovat, že jako je to nesmysl, že stačí se na to soustředit svým vědomím a všechno, co chcete, se bude realizovat. Já samozřejmě nebudu nikdy tvrdit, že je něco nemožné. Jsou lidé, kterým se to v tom životě skutečně podařilo, že vlastně nemuseli vynakládat žádné zvláštní úsilí a ten život jim neustále vycházel vstříc, takže jako bez velké dřiny měli docela tu hojnost, nebudem mluvit jenom o penězích, tu hojnost měli k dispozici. A takový lidé potom mají tendenci říkat, no ale nemusíte se o něco snažit, to stačí jenom pustit a ono to přijde, no, ale ne každému, protože my máme nějaké karmické příčiny našich životů, jo. Kromě toho, že třeba, jak už tady bylo uvedeno, my jsme si i některý život vybrali. My jsme si řekli, tam nahoře v tom bardu, že bychom měli prožít určitou zkušenost. A ta prožitá zkušenost mohla být i to, že bude mít nedostatek financí. Třeba jenom právě proto, že jsme někoho v minulých životech ošidili, podvedli, okradli. Takže jako karmickou souvislost nebo karmický následek hold jsme si vybrali, abychom si zažili i tu zkušenost nedostatku financí. Nyní teda se dostanu k těm základním otázkám. Jo. Uvedu napřed tu citaci toho dotazu a pak můj názor. Život těchto lidí je protkán nepříjemnými zážitky, žijí v neustálém nedostatku financí a mají v nepořádku vztahy. Chtějí věci řešit a používají některou z metod osobního rozvoje. Nedaří se jim to a upadají do ještě větších problémů způsobených zklamáním. Jinak bych ještě řekl věc, kterou tady obecně říkám často a vím, že Pavel vždycky vřele souhlasí, že spousta věcí je dána nedostatkem informací, nedostatkem poznání. Ano, ano.
když ty lidé, a teď je otázka proč, jo? To je další věc, oni prostě nemají žádné informace o svých minulých životech, o karmických příčinách, takže prostě nemůžou pochopit, proč se jim tu některé věci dějí. Ale kdyby měli tu schopnost nebo s něčí pomocí, kdyby pochopili ty karmické příčiny, tak by se z toho mohli dostat, protože by se nervali s tím osudem, ale bych řekl, zpracovali si ten osud a pochopili. A z toho pochopení vyšly i metody, jak žít, případně jak na sobě pracovat. Ale tady dochází, u lidí dochází k jedné věci. Jo. Pokud se jedná o takzvaný útěk do duchovna vzhledem k neschopnosti života a hmotném světě, což je bohužel velmi častý případ, pak je pravděpodobnost úspěchu poměrně malá. Zejména, což je také časté, když zaměřují svůj rozvoj na mentální techniky změny vnější reality, které se také učí, že jo, Silvova metoda je klasická ukázka. Ale jak se mluví o tom, o té práci s čakry, s čakrami? Tito lidé, co se dají tou silnou duchovní cestou, jsou okouzleni možnostmi vidět auru a takovéhle věci. Oni se zaměří na rozvoj třeba těch horních třech čaken, jo, páté, šesté, sedmé. Ale pokud nemají na dostatečné úrovni první tři čakry, tak prostě nemohou být úspěšní v normálním životě. Jo. A je to prostě útěk do té reality. Někteří lidé potom se dostávají dokonce do takových stavů, kdy oni žijou alternativní životy. Jeden, ten takzvaně reálný, neúspěšný, a jeden, co si vysní a utíkají do této reality někdy s pomocí některých prostředků a žijou dvojí život. No ale tím útěkem od té reality do jakéhosi fantazijního snu nebo fantazijní reality prostě tu skutečnou realitu nevyřeší. Málo kdo se opravdu důkladně zabývá analýzou příčin vlastního neúspěšného života. To znamená klasicky, že jo, zjistit příčiny. To je to poznání. To je to poznání. A skutečných odborníků nabízejících kvalifikovanou pomoc je podstatně méně než těch, kteří nabízejí za výhodnou cenu rychlokůzy, štěstí, zdraví a bohatství a nabízejí k tomu různé amulety a rituály a podobně. Zklamání se pak dostavuje právě následkem těch uvedených příčin. To je právě ta věc, která mnoha lidem brání v tom postupu, že neznají příčinu. Jo? Neznají příčinu toho, proč se jim to děje. A v mnoha případech u těch méně pokročilých, tak to se svádí na nepřízeň osudu. Ty pokročilí, ty už jsou si vědomi toho, že asi tam mohou být nějaké karmické příčiny a že když už teda dosáhli určitého poznání, že za vše, co se jim děje, jsou si odpovědní pouze oni, nikdo jiný. Výmluva na to, jakým jsem se narodil rodičům, že jsem neměl jinou možnost. Jsem si ty rodiče vybral, že jo, tam nahoře. Takže to je právě to. Takže nechci se stále opakovat, ale myslím si,
že základní příčinou neštěstí mnoha lidí je nedostatek poznání. A to je opravdu bohužel věc, která jako ty lidi ovlivňuje. A tento text vznikl již před více lety a to, o čem jsem mluvil, jo, ty nabídky těch různých, ne, bych to řekl, léčitelů a rychlokurzy na štěstí, zdraví a bohatství proti té době je mnohem, mnohem víc. To je nabízeno takových metod, jak vyléčí, že jo. Někdy je to opravdu fantastické, co prostě ty lidi dokážou nabízet. A kolik lidí jim to věří, jo. A platí za to nehorázné peníze. Já vím, že jsem řešil, teď už nevím, jestli to byla žena nebo muž, prostě měl přisedlíka a nějakému léčiteli za 2 roky už zaplatil 200 tisíc. Ale na tom je fascinující, že ten člověk to platí a žádné změně nedocházelo. A stále to platil, stále byl utvrzován. No jo, ale už jste na dobré cestě a tak dále. Znám ještě větší rekordman. No jasně, to určitě, no. Jsou i větší částky samozřejmě. Já jenom uvádím příklad, který se mi jako vybavil. Akorát, že když jsem odvedl přisedlíka a tomu dotyčnému se změnil život, ta odměna za to se teda opravdu ani hodně vzdáleně neblížila 200 tisíců. Ale no, tak nezoufej, Míro. No, jednou to přijde. Já k zoufání mám daleko, že jo? Já taky to nedělám proto, aby mi někdo dával 200 tisíc, jo. Já bych ani nevzal. Takhle. Kdybych věděl, že ten člověk má na kontě miliardu, tak bych je vzal, ale jinak od chudých lidí, nebo vzít 200 tisíc, to mně přijde prostě. No, je to karma toho daného léčitele. On si to odžije někdy, možná už v tomhle životě. Člověk si vybere na úrovni duše pro svou vtělení zkušenost, která není dle jeho názoru ve fyzické realitě příjemná. Protože si tuto volbu neuvědomuje, pokouší se v životě něco měnit a nedaří se mu to. Já jenom teďko bych ten původní text ještě rozšířil o jednu informaci, kterou jsem dostal poměrně nedávno, že co si představit pod pojmem životní zkušenost. Jo. A to, co je právě na tomto důležité, co tam je ta nová myšlenka, neříkám, že je převratná, jo, ale co chci zdůrazňovat, že to je emoční zkušenost. Jo. Já to uvedu na takovém příkladu, který někteří lidi pochopí a někteří nepochopí možná, ale někdy před 10 let Sparta porazila Real Madrid 1-0 a někde postoupila. Jo. Teď jsem o tom čest znova, se mi to vybavilo. A muž, který byl na tomto zápase zarytý Sparťan, to má jako úžasnou životní zkušenost, emoční, protože prožil tam tu euforii celého toho stadionu. Je to pro něj zážitek na celý život. A jeho manželce je to úplně šumafuk, že nějaká Sparta porazila Real Madrid. Je to ta samá zkušenost, ale rozhodují ty emoce. Mm-hmm. Já na to chci upozornit z toho důvodu, že to je to důležité. My sem přicházíme prožívat nějaké zkušenosti a teď se zamysleme zase, co nám z tohoto života zbyde. Myslím
na příští inkarnace, nebo co potom zbyde? Jediná věc, emoční zkušenosti. Žádný peníze, žádná sláva, nic z toho nezbyde, jenom emoční zkušenosti. Tím nechci říct, že sláva nemůže být emoční zkušeností, to jo, ale není podstata ta sláva, protože jsou lidi, kterým sláva není příjemná, a pak jsou lidi, pro který ta sláva je životně důležitá. Je to pro ně, takže je to úžasná emoční zkušenost. A protože mám tendenci se probírat i vlastním životem, protože to je asi nejlepší studijní materiál, když má člověk sám k sobě určitý stupeň upřímnosti a otevřenosti. A já mám takový jeden, já nevím, jestli to je dár, možná to má víc lidí, ale vím, že jsou lidi, kteří to nemají. Já si pamatuju neuvěřitelné věci ze svého života, jo. Ale vždycky se mi to vynoří něco, co jsem už dávno zapomněl. Zrovna nedávno se mi, včera se mi vynořila zkušenost, kterou jsem zažil před školou z devíce se svým kamarádem a jednou dívčinou, co se mi tam líbila. Úplně se mi to vynořilo, že jo. Ale důležitý jsou ty emoce, jo. A to je to, ta emoční zkušenost je to, co si z tohoto života odnášíme. A když jsem tak probíral svým životem, tak jsem samozřejmě, zase nechci říkat, že to je něco nového, mimořádného, ale musím si přiznat, že i ty negativní emoční zkušenosti jsou pro mě, pro můj život, a možná i pro další životy, důležitou emoční zkušeností. A já vím, že třeba v těch daných okamžicích to pro mě bylo nepříjemné, ale z dnešního pohledu vím, že to pro mě bylo, stále je, obohacující a že to je dobře, že jsem to prožil. Samozřejmě nechci mluvit jenom o negativních, že jo. I ty pozitivní emoční zkušenosti, mám na ně vzpomínky a ovlivnily mi. Ale jenom upozorňuji na to, že je důležité si uvědomit, že se jedná o emoční zkušenosti. Protože pokud jsou to zkušenosti, které v nás nezanechaly žádné emoce, tak prostě ty pro nás nemají význam. Jak jsem to přirovnal, to je nejlepší, že jo. Nějaká žena, manžel jízdil, že radostně, že Sparta vyhrála 1-0 nad Realem Madrid a jí to bylo ale úplně jedno. Možná v lepším případě měla radost, že má manžel radost, jo. Ale to byla radost, nebo její pozitivní emoční zážitek, pokud svého manžela měla ráda, tak byl pozitivní v tom slova smyslu, že mu přála tu radost. Že měla radost z toho, že on má radost. Jo. Ale rozhodně to nemělo nic společného s tím, že ta Sparta vyhrála nad tím Realem Madrid. Takže já jsem částečně odbočil, ale je to věc, která je pro mě relativně nová. Takže doporučuju, pokud máte schopnost si vybavovat některé ty životní zkušenosti, projděte si je. Projděte si a vybavte si i ty negativní emoční zkušenosti. Samozřejmě některé jsem pochopil. Jako některé věci, které se mi staly třeba v 15 letech, jsem pochopil, které byly pro mě negativní a relativně docela nepříjemný, protože jsem měl, sice ne v takové podobě, ale působil jsem něco podobného jiným třeba v 10 nebo 14 letech. Pak jsem to zažil na vlastní kůži v 16. Takže jsem pochopil, ano,
byla to karma, která přišla hned. A pochopil jsem, ano, tohle se nedělá v žádné podobě, protože pak se ti to vrátí, že jo. A to, to jsou věci, které samozřejmě tím, že jsem na sobě začal dlouhodobě jako pracovat a začaly se mi vynořovat i některé reinkarnační vzpomínky i určité příčiny, kdy jsem pochopil, že proč se některé věci děly, že proč jsem třeba někdy i v životě bohužel teda někomu ublížil, ale že to bylo prostě, že to bylo nutné, že to bylo součástí toho mého konkrétního života, i když ty emoční prožitky, nejsem člověk, co rád ubližuje teda. A nebo nikdy jsem to ne, ale ta souhra okolností k tomu tak dospěla, jsem pochopil, proč se to dělo. Nemělo to vliv na to, že bych se z těch emočních zážitků negativních začal radovat, ale spíš jsem pochopil, proč se děli. Ale to se týká nejen teda těch negativních, ale i těch pozitivních. Že jo? Jsou některé zážitky, které prostě nás obohacují, protože zažijeme třeba úžasný zážitek, který nás poznamená na několik dalších životů. Takže to jenom mluvím o tom, že je důležité si uvědomovat, že to, co si z tohohle života odneseme, jsou emoční zkušenosti. V podstatě by se dalo říct nic moc jiného, pomíjím karmické příčiny a takovéhle věci, ale nebo to, že se na sobě pracujeme a vyvíjíme, to znamená, že si otevíráme čakry a vytváříme si nové návyky v tom osobním morfognickém poli, pokud pracujeme vědomně. Že? Takže když se vrátím k tomu tématu, myslím, že do určité míry otázkou, co si duše přesně vybírá, či jak uvádějí někteří autoři, s čímž ne zcela souhlasím, že je jí vybráno. Já si osobně myslím, že ta duše si, že ta duše má svobodnou vůli v tom si vybrat ten následující život i jak by měl vypadat. Jo. To, že tam můžou být poradci, kteří nám radí, co bychom si měli vybrat, co by bylo dobré pro ten náš rozvoj, vývoj té duše, to je něco jiného. To samozřejmě, jako to nerozporuji, že něco takového existuje. Aspoň také se tvrdí, že teda, když přijdeme do toho barda, tady z té reality, že tam je takový poradní sbor moudrých duší, který nám s námi hodnotí ten život a na druhé straně, když teda si vybíráme ten život, že taky nám pomáhají s tím výběrem. Někdy znám teda takové lidi, kteří, protože v dnešní době ta situace je zralá na to si odžít, tak si toho na tenhle život vybrali opravdu hodně a mají ten život hodně těžký. Ale zase na druhé straně si toho hodně odpracuju. Důležité je právě vědět. Jo? Důležité je vědět, znát své minulé životy, pochopit. Protože když člověk ví, ano, nechoval jsem se vždycky ideálně v minulých ani v tomto životě, ale já si to musím odpracovat. Nemá cenu se tomu vyhýbat nebo dokonce spáchat sebevraždu, protože by to zase zbylo na další životy. Že jo? A v dnešní době je ta doba, kdy je vhodné si to odžít, protože příští inkarnace, aspoň teda doufejme, už by se měly odehrávat v těch vyšších pásmech frekvence vibrací,
A pokud bychom si to teď neodpracovali a neposunuli se výš, tak bychom se také tam nemuseli do té 4D třeba dostat. Museli bychom se inkarnovat na planetu, která se pohybuje stále ve 3D nebo něco podobného. Tak říkám ještě, v této oblasti panuje mnoho názorů, které jsou velmi často silně zjednodušující. Ještě je potřeba si uvědomit jednu věc, jo. My si nevybíráme jako ten život, jako že by to byla lajna přesná, jo. My si vybíráme životy, to znamená, když to řeknu naprosto polopaticky a primitivně na příkladu, jo. Jestli, že já jsem někomu zabodl kopí do břicha v minulém životě, takže si musím prožít, jak mě někdo zabodne kopí do břicha, jo. Ani to se nedá vyloučit, jo. Ale my si vybíráme určité principy, ta duše si vybírá určité principy, které by měla zažít a případně pochopit a obohatit se jimi. Rozhodně si však nemyslím, že budoucnost je tím pevně dána a není možné ji měnit. My se nemůžeme vyhnout prožití určitých principů, ale můžeme si zvolit takové způsoby prožití těchto principů, které nejsou s takovou mírou utrpení, jako kdyby jsme to činili nevědomně, a zejména nejen vlastního utrpení, ale i utrpení našich blízkých. Ale je to při práci na sobě a získání znalostí, nebo aspoň do určité míry těch principů, které jsme si zvolili prožít, je možné tyto principy prožít i bez většího utrpení a zejména těch bytostí okolo. A zase jsme tam, kde jsem o tom mluvil, je to o poznání. Druhým aspektem této problematiky je varianta, že duše si vybrala kromě zažití některých nepříjemných zkušeností, nepříjemných principů i cestu k jejich pochopení, to zná ten osobní rozvoj. Třetí myšlenkou v této souvislosti je varianta vycházející z teze, že utrpení, naše negativní emoce, nám nepůsobí naše životní zkušenosti, ale náš vztah k ním. Takže pokud se dokážeme změnit, změní se i náš vztah k těmto zkušenostem, což v mnoha případech může vést k tomu, že tyto životní zkušenosti již nebudou v nás negativní emoce vyvolávat, nebo ne v tak silném stupni té negativní emoci. Já bych tě požádal o písničku, abych si chvilku odpočinul. Dobře. Já tam dám, jestli dovolíte, teda nebo Míro, jestli to tak tam dám. Ještě jedno jako poděkování kapelu Deja Vu opět za to, co tam předvedli prostě v Táboře na našem setkání. Bylo to úžasné. A proto jako poděkování jejich písničku Díky, matko. Na vodních odrazech
vzpomněl jsem si na dům, co stál za řekou. Na kapky tekoucí po květech, na kapky tekoucí po květech. Dík, dík, matko má, jsi mechem a kůží, co nás pokrývá. Dík, dík, matko všech, jsi zdrojem žití a naše krev. Stromů a doutnající vedro, co mě vysléklo, a rozpomněl se na stezku domů, a rozpomněl se na stezku domů. Uslyšel jsem dál, daleko, průnikem mezi kamení, chorál z tvých úst ke mně pronikl. Už vím, že s tebou nikdy nezabloudí, už vím, že s tebou nikdy nezabloudí. Dík, dík, matko má, jsi mechem a kůží, co nás pokrývá. Dík, dík, matko všech, jsi zdrojem žití a naše krev. Dík, dík, matko má, jsi mechem a kůží, co nás pokrývá. Dík, dík, matko všech, jsi zdrojem žití a naše krev. No, krásná písnička. Matka, jestli pak víte, co bylo na tom obrázku 3D, který se on tam dal. Ano, byla tam matka. Pokud jste to přečetli, super. Pokud ne, já se kouknu tady. Ano, ano, dokonce. Dokonce to tady dva lidi i napsali, že to přečetli. No tak to je paráda. Super. Tak a my budeme pokračovat dál. Zdánlivý rozpor mezi snahou ega o vývoj a požadavky duše na prožití zkušeností. Zkušenosti. Tak, máme ještě zhruba 20 minut a něco. A pokud chcete zavolat, takže telefon samozřejmě do studia je 608 12 14 19. Takže můžete od teďka. A ty, Míro, můžeš taky spustit další část přednášky. Takže úspěšnost metod k tomu osobnímu rozvoji nemusí být zdaleka jen otázkou
lenosti či nedůslednosti, ale velký vliv mívá i neúčinnost nebo účinnost některých metod obecně a v neposlední řadě vhodnost metody pro konkrétního člověka. Ta metoda by měla také odpovídat stupni rozvoje toho člověka, který nemusí být dán jenom rozvoje v tomto životě, ale protože my si to osobní morfogenické pole, to pole návyků, si vytváříme předchozími životy. To znamená, někteří lidé už přijdou do tohoto života lépe vybavení pro další rozvoj než někteří jiní. Výběr vhodné metody, či spíše souboru metod, pro konkrétní bytost není téměř nikdy jednoduchý a ve většině případů po odstranění zjevných momentálních disharmonií vyplavnou nové, které byly dosud latentní a u kterých je možné, že budou potřebovat metody jiné. Bohužel téměř jako u všeho i při výběru metody nehraje při rozhodování konkrétního člověka a hlavní roli kvalita dané metody, a dokonce už ne kvalita dané metody pro konkrétního člověka, ale její takzvaná marketingová úspěšnost. Takže se stává, že a často, že lidé přelétají z kurzu do kurzu, aniž by se hlouběji zamysleli nad příčinou svých problémů, či případně poradili s někým, kdo je schopen účinně poradit. Samozřejmě i zde vzniká problém, jak takového člověka najít, protože to nebývají ti marketingově nejúspěšnější. Tam je problém v tom, že ty lidé jdou na kurz, on jim to trochu pomůže na chvíli, ale zase se vrátí zpátky, tak říká, tohle kurz není dobrý, jdou do dalšího kurzu a takhle cestují, aniž by se zamysleli, aniž by hledali příčinu jejich problémů. No ale když teda se přeneseme do oblasti lékařské vědy, když nevíme příčinu, tak se těžko vybírá správný lék, což teda zažíváme taky v této oblasti často. Otázka byla, zda má tedy smysl něco měnit, když v podstatě prožíváme skutečnost, kterou jsme si vybrali? Jde proti tomuto výběru a je odsouzena k nezdaru. Tak v podstatě už jsem na tohle do značné míry odpověděl. Ty lidé, kteří by vlastně si vybrali životní zkušenost a je odsouzena nezdaru. Takovýto lidé se k tématu osobního rozvoje ve svém životě ani nedostanou. Či případně i dokonce rozhodně odmítnou, takových životní není málo. Neotravujme s těmi nesmysly. V otázce, zda má smysl něco měnit, se opět vracím k těm myšlenkám uvedeným v tom textu Smysl života. Z mého zorného úhlu je tomu možno vždy přistoupit tak, že má smysl se tvořivým způsobem účastnit kosmické hry. V těchto dvou slovech tvořivým způsobem vidím odpověď na otázku, zda má smysl něco měnit. Duše si přeje prožít, ta duše, která prochází mnoha inkarnacemi, si přeje prožít všechny zkušenosti. Bohužel i některé velmi negativní z pohledu konkrétního života. A nemyslím, že by tak vyhraně požadovala prožít pouze jedny konkrétní zkušenosti v jednom konkrétním životě. Navíc upozorňuji, že ty informace z vyšších úrovní poznání jsou vždy nutně zjednodušené
a tím i částečně zkreslené. Obávám se, že plné pochopení přece jen v té naší úrovni, které se pohybujeme v této 3D realitě, kdy naše mysl je omezena, jak jsem říkal mnohokrát, abychom si mohli zahrát tuto kosmickou hru, tak jsme si museli omezit naše vědomí, aby to mělo smysl. Abychom mohli emočně prožít zkušenosti, protože kdybychom všechno věděli, tak co bychom tady prožívali. Dle mého názoru i zkušeností je k plnému pochopení potřeba stav rozšířeného vědomí a pak dochází k tomu, co Paul Brandt nazývá insight vlet a mně se zdá rovněž hodný název vnor. Tento vlet či vnor je však obtížně přenositelný na druhé osoby. Ale pokud se dostaneme do toho vhledu nebo vnoru, tak dokážeme pochopit věci, protože to je v tom rozšířeném stavu vědomí, které v tom normálním běžném stavu tím rozumem a logikou pochopit nejsme schopni. A tam právě potom, když máme ten vnor, tak jsme schopni i chápat ten zdánlivý rozpor mezi teda tou druhou a třetí úrovní poznání, kde na té druhé smyslem života je vývoj a na té třetí úrovni je smyslem života zkušenost. A já teď teda to ještě doplňuji, že bych to řekl, že hlavně teda ta emoční zkušenost. Další otázkou je, zda je dobré opravdu usilovně pracovat, ať už je metoda jakákoliv, a snažit se o změnu, která by pozitivně ovlivnila život vlastní i život ostatních lidí. Já tady bych se asi vyhnul jedné věci, nebo opatrně bych pracoval s tím slovem usilovně pracovat. Asi bych to nedoporučoval, ať už je metoda jakákoliv, protože výsledek může být celá opačný než požadovaný. Ono možná to slovo usilovně není vhodné pro pojmenování té situace, jak to u některých lidí bývá, protože oni tam se dostavuje určitá jakási zarputilost. Jo. A tam potom, já nebych to úplně vhodně pojmenoval, ta zarputilost má potom takový vliv, že to jsou takové určité klapky na očích. Ty lidé už přestávají vnímat všechno ostatní, ale jdou si tou svou metodou a jsou pevně přesvědčeni, že čím víc na tom budou pracovat touhle metodou, tím to má větší šanci na úspěch. A vůbec už neřeší to, že třeba se nemění, že se nic nezlepšuje, a aby začali uvažovat o tom, jestli ta metoda je pro ně vhodná a jestli příčina není úplně jiná. Jestli by neměli hledat tou příčinu. To, já se obávám, že dost lidí prostě se okouzlí nějakou metodou a teď s ní pracuje, ale neřeší příčinu. Neřeší příčinu, proč se jim něco děje. Ale samozřejmě pak už jsou lidi, kteří vědí příčinu a přesto to není vždycky úplně jednoduché, aby se jim podařilo na sobě pracovat. Protože ono to vůbec není jednoduché. Bohužel je tady a nemálo těch lidí nebo léčitelů, učitelů, guru, které tvrdí, že to je hrozně jednoduchý, že vlastně nemusíte nic dělat, že nemusíte zjišťovat nějakou příčinu, protože stačí se jenom odevzdat a tomu odevzdat Bohu a on to za vás vyřeší. Já netvrdím, zase nechci něco
obecně zaujmout. Jsou určité problémy, které nemůžeme vyřešit a ty pak je lepší odevzdat tomu Bohu nebo bytosti, které chceme. A ono se to opravdu lidsky vyřeší. Můžeme to nazvat i samo. Některé problémy takzvaně, jak se to říká, vyhní. Jo. Ale rozhodně doporučuji stále ta koncentrace pozornosti na to, co dělám, proč to dělám. Jo. Protože lidi se opravdu vrhnou usilovně, nějaká metoda se jim zalíbí, ať je to cokoliv, konstelace, některý chodí každý 3 měsíce na ajasku nebo něco takového a prostě se vrhnou to jedno a jsou přesvědčeni, že když to budou dělat dlouho, i když to třeba nemá žádný výsledek dlouhodobě, takže se to nakonec dostaví. Ale nezjistějou tu příčinu. Nelze ani zapomínat, že se rovněž často jedná o hry ega na vývoj. Jo. Ještě bych byl přesnější, teda, jak mám to rozdělení, teda to ega na pozitivní a negativní ego, takže jsou to ty hry toho negativního ega na ten vývoj. Takže tím dochází k posílení toho negativního ega a ne pozvednutí na vyšší úroveň frekvence vibrací. Tam bohužel dochází k tomu, jak ty lidi pracují na svém vývoji a teďko vidí aury nebo něco takového, teď jsou přesvědčeni o tom, jak postoupili a jak ty ostatní, ten plebs tady, který na sobě nepracuje, jak je nevzdělaný a jak je někdy až jako mají prostě pocit, že jsou méně cenní a dokonce se rozcházejí se svými přáteli i partnery, protože oni jsou na vyšší úrovni a s takovýmhle člověkem už se nedá žít. Že jo. Někdy to dosahuje i takových věcí, že dokonce i ve vztahu k dětem, ale i obráceně dětí k rodičům. Snaha o pozitivní změnu ve prospěch vlastní i ostatních bytostí, většinou téměř vždy se nejedná pouze o lidi, jen na rozhodnutí každého jedince a z mého zorného úhlu nevidím jediný důvod, proč na ní nepracovat. Tam je to právě zajímavé, jak ty lidi, jak prostě posílají to svoji negativní část ega, jak se začnou vyvyšovat a jak si vůbec neuvědomují, jak jdou špatnou cestou. Jak prostě, já už jsem o tom mluvil i v jiných souvislostech, je přece evidentní, že když někdo něco pracuje usilovně, aby se posunul na vyšší úroveň, na vyšší frekvenci vibrací, že by s tím mělo souviset i otevírání srdeční čakry. Ale když si otevírám srdeční čakru, tak přece nemůžu dospívat k názoru, že ostatní jsou méně cenný, že přestanu mít rád svého partnera, své děti, protože jsou pod mojí úroveň. Teď to přece není možné. To právě se děje to, že ty lidé dosáhnou určité duchovní pýchy a ta srdeční čakra se jim naopak přivírá. Ale zase doporučuji na sobě pracovat. Ne, já prostě nesouzním s těmi, že nemusíte nic dělat, že všechno se stačí odevzdat. Jak řešit rozpor mezi požadavkem duše na zkušenost a touhou opravdu zažít harmonický a smysluplný život? Osobně tento rozpor necítím. A doufám, že jsem to i dostatečně a srozumitelně vysvětlil. Částečně zase z určitého zorného úhlu je možné tento rozpor vnímat jako nesoulad mezi duší a egem. Zejména v těch případech, kdy se lidé stotožňují se svým egem,
což je běžné i u lidí, které metody práce na sebe používají, ale chybí jim dostatečné poznání. Jsou lidé, kteří se stotožňují s egem, ne se svojí duší, ne uvědomují si, že jsou duše, ale přesto používají metody práce na sobě, protože se chtějí vyvíjet. Jo. Takže do určité míry je to, když se mluvíme o tom rozporu, tak by se dalo říct, že to je rozpor rozpor mezi egem a duší. Je to, říkám opět, zdánlivý rozpor. Na jedné straně je tady požadavek duše na zkušenost a říká se téměř, nebo dalo by se to formulovat i jakoukoliv zkušenost, včetně i těch negativních zkušeností. A já zase znova připomenu to, co si myslím, že mi přišlo jako obohacení na emoční zkušenost. A na druhé straně touha opravdu zažít harmonický a smysluplný život, nebo zjednodušeně řečeno šťastný život. Což se dá pochopit, že to je touha normálního člověka, normálního toho ega, to znamená těla a mysli, je normálně logicky běžné, pochopitelné, že chce zažít šťastný život. A tam prostě tady to se může do určité míry být jako, jevit jako rozporné. Ale zase je to asi ve velké většině případů pokud se ten člověk víceméně stotožňuje s tím egem a není schopen se více mít větší poznání na požadavky duše, takže je pochopitelné, že teda že tam dochází k tomu rozporu mezi teda tím egem a tím tělem a myslí a duší. Čí je ta touha po šťastném životě, což je pro většinu lidí možné definovat jako život s co nejmenší mírou utrpení a co největší mírou štěstí. I touha po harmonii v sobě skrývá do jasté míry minimalizaci utrpení. Zřejmě se většinou shodneme, že oproti touze duše na zkušenost tu stojí touha ega po šťastném životě. Tedy rozpor, ale zase znova bych řekl zdánlivý, mezi egem a duší, který je zvýšen tím, že běžně dochází u lidských bytostí ke stotožnění s egem. Většina lidí se nestotožňuje se svojí duší, neuvědomují si, že jsou duše. Jsou lidé, kteří už tuto informaci mají, že jsou duší, ale stále se s ní, zejména v běžném životě, nestotožňují. Já netvrdím, že jako každém okamžiku si musíme uvědomit, že jsme duše, protože jsme tělem a myslí a jednáme v souladu s potřebami těla a myslí, ale je to důležité si uvědomit, že jsme duše, které mají tělo a ne tělo, že má duši. Nepochybně všichni kolem sebe známe lidi, kteří touží po harmonii a klidu, a přitom si neustále v životě vytvářejí situace, které směřují k opaku. Dalo by se říct, že většina lidí, neřekl bych, že většina lidí touží jenom po harmonii a klidu, ale touží po šťastní, touží potom být šťastní. Někteří i touží potom mít štěstí, což je vlastně něco jiného.
ale stále směřují k opaku. Na těchto lidech je tento rozpor vidět názorně. A co těm lidem chybí? Především poznání. Poznání a v neposlední řadě poznání sebe sama je cestou k pochopení rozporu, případně i k jeho odstranění. Není to jednoduché. Samozřejmě bych řekl, velmi přínosné jsou, pokud známe své alespoň některé nebo minimálně minulé inkarnace, víme, jaké ty návyky v tom osobním morfogenickém poli jsme si vytvořili, na kterých máme pracovat, aby jsme se jich zbavili, popřípadě získali jiné. Ale většina lidí nemá přístup k těm vlastním životům minulým. Ale přitom já považuji za optimální, pokud tam ty lidi mají sami ten přístup, protože to není nic proti regresním terapiím, já je taky doporučuji, ale vždycky tam záleží hodně na úrovni a schopnostech toho regresního terapeuta. Zaprvé, aby je nezavedl úplně někam jinam, což se taky stává, že tam vnese vlastní představy o minulých životech toho člověka, a za druhé, aby opravdu dovedl k těm podstatným událostem v těch minulých životech, který mají vliv na ten současný život, popřípadě by se dalo říct na konkrétní problémy. Tak to je vše. No, teď je to akorát 57, to je krásný, vyšlo úplně perfektně. Tak jo, Míro, dnešní pořad zvládnevý rozpor mezi snahou ega a vývoj, o vývoj a požadavky duše na prožití zkušenosti, vidíš to zase. Zase mi to tam skočilo. Nejseš dyslektik. Ne, ale to tady tak blbě vidět. Je to takový malý, jak je to hodně, tak je to maličký. Tak se to hezky přehlídnu. Tak to máme za sebou, ano, velice zajímavý téma opět a příště bude zase něco pěkného, určitě příští úterý, věřím. A máme tu ještě telefon, já ho ještě v rychlosti vemu, jo, teda, doufejme, že to stačíme. Takže hezký večer, zdravím. No, Jirka Sedlický, zdravím, ahoj. Tako. Zdravím tebe i Mirka. Ahoj. Můžu? Jo, povídej v rychlosti, prosím. Takže v rychlosti jenom. Chci potvrdit to, co Míra tady přednášel z jednoho prostého důvodu, že taky na sobě tak pracuju, sice nejsem úplně důsledný, ale trošičku se daří zvyšovat dovednosti, zkusil jsem bez povelově, ne našeho, ale jednoho tady sousedního psa, s ním komunikovat a podařilo se mi to, už třeba sednout, lehnout bez jakýchkoliv pokynů i ze vzdálenosti funguje. Fakt musí člověk na sebe makat. Potvrzuju, je třeba pracovat na sobě a funguje to. Super. Paráda, no, tak Míro, co ty hezky, na to? Hezky. Hezky, ano, hezky. No jo, no. To si vzpomínám na jednu mou bývalou známou, tak to taky viděla takovýho psa a teďko tak povídá na něj: sedni, a on nic. Tak ještě sedni, a on si leh. No tak si lehni, dobrý. Takže poslouchal taky perfektně. Tak jo, ale děkuju, Pátr byl super, Tomáš to neměl chybu, ale i ostatní vystupující, hele, já musím teda odjet, ale hele, děkuju za krásný večer, mějte se u vás krásně a ať se daří. Díky. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak jo, super. Dobrý, no vida, takže nám to vyšlo akorát do konce. Zítra vás musím pozvat ještě na tušení souvislostí s Oldou Lukášem, budeme se taky trochu zabývat ještě tím víkendem, no a pak nějaké věci okolo toho, nevím přesně ještě, co Olda vymyslí. Takže zítra máte tušení souvislostí a ve čtvrtek Zeitgeist s Petrem Taubingerem. Taky tam byl a těší se moc na vysílání. A já také. Ve čtvrtek od 17 hodin.
Mějte se moc krásně, Míro, s tebou se taky loučím a pustíme další studio, kterým je Studio Midgard. Ahoj Míro, hezký večer. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj, tak já tam pustím mantru. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná.